V naší obci je tradice předvánočních koncertů od roku 1998 a tento koncert se koná vždycky v čase, kdy už všichni máme plnou hlavu příprav na Vánoce. A zdá se mi vhodné, že takovéto stišení, které nabízíme jako farnost a jako obec zejména, může být velmi příhodným časem se v tomto předvánočním zvonu zastavit a popřemýšlet nad tím, o čem vlastně Vánoce doopravdy jsou. Život není o hmotě, není to jenom o dárcích, není to jenom o tom zhonu a jenom o cukrovi a jenom o kapru, ale je to přece něco mnohem hlubšího. Vánoce jsou o lásce, o zdraví, o rodině a ne hlavně o dárcích. Občanům Dětmarovic bych rád popřál hlavně hodně štěstí, zdraví, především to zdraví, protože když je zdraví, tak je všechno. Já bych chtěla všem popřát krásné svátky a doufám, že ten koncert přispěl k tomu, aby byly ještě pěknější a určitě, abyste si i zaspívali o svátcích a měli krásné prožití nového roku. Já bych sem popřála hodně štěstí. Já bych sem popřála veselé Vánoce. Já bych rád popřál všem občanům Dětmarovic hodně zdraví, štěstí do nového roku, hodně zdraví, pohody a i pracovních úspěchů. Hlavně všem velké zdraví, spokojenost v rodině a spokojenost v zaměstnání. Hodně zdraví, štěstí do dalších let, to je důležité. Hodně lásky, spoustu dárků, klid o Vánocích a být s rodinou. Určitě bych jim popřála klid, lásku, mír. A měli by se asi zaměřit na to být spolu a trávit spolu každou volnou chvíli. Já si myslím, že v dnešním světě opravdu ta lásky ubývá a je ji třeba podporovat na všech frontách, kde to je jenom možné. A já si přeju, aby opravdu v těch srdcích aspoň o Vánoci sklíčila a aby tam zůstala co nejdýl to půjde.